Podívejte na toto pomyslené pódium, parket, co znamená svět. Dobrý den. Dobrý den. Já řekl takovou malou legendu. My jsme se poznali právě před 15 lety. Ne tu tajnou. Nemáme nějakou tajnou. Nemáme. Já mám vlastně několik jako poděkování. Jednak Tomáš, můžu vám říkat Tomáši, už jsem to ví. Už jste to říkala, už je to venku. Teď to všichni ví. Tomáš byl laskav a převzal vlastně žezlo po úžasném člověku, který s námi byl právě 15 let, byl to pan profesor Michal Mejstřík, který vlastně vždycky si udělal čas, nevím, jak to dělal. Ale chodil pozdě, vždycky, že jo? Vždycky chodil pozdě, my jsme s tím počítali, já jsem si myslela, že to bude i tak dneska, takže pánové byli připraveni i zatančit a zpívat, než přijde ta vystavka. Mně se to dneska nepovedlo, já jsem se totiž splet dobu rozhovoru do rádia, takže jsem omylem přišel včas, za což se teda omlouvám. Zejména Michalovi, že špatně šlapu v jeho šlapy. Já vám za to hluboce děkuji. Na první schůzku přijel na koloběžce, to byla pověstná koloběžka, a pan profesor Mejstřík byl dlouhodobým vlastně konzultantem, rádcem, také mentorem, byl vlastně patronem našich projektů. A on přišel prostě jako opravdu úplně vždycky. A lidi, kteří říkali, my nemůžeme z Brna a my nemůžeme tamhle a tohle a tak. A on vždycky prostě přišel a kamkoliv. Takže obrovské poděkování. A když jsem ho přizvala vlastně ke spolupráci v rámci ocenění českých podnikatek, tak on říkal, no, já takový jako dobrý, já už tak jako, ale já tam mám úžasný studenty a mám tam jednoho a ten je teda ale opravdu špičkový a má rád ženy. A tak nás vlastně seznámil s Tomášem Sedláčkem, přijel na té koloběžce, vydali jsme si po parfému Gucci Envy, to vy už si asi nepamatujete, nebo možná. Jsem ho na vás poznal totiž. Vy jste ho totiž na mě poznal. Takhle já to dělám. Ale vy jste ho nepoznáte, já mám dneska takovou výjimečnou věc. A já rýmu. A taky jsme se seznámili a když prostě jsme se museli rozloučit s panem profesorem Mejstříkem, tak jsem volala Tomášovi úplně intuitivně, bylo mi to, opravdu jsem byla velice smutná, byli jsme smutní spolu. Myslím si, že jsem se vám strefila do toho, když jste psal ty první řádky. A vy jste laskavě přijal prostě tu pozici po panu Mejstříkovi. Takže velké poděkování, já vám za to děkuju. A já vás teď oficiálně představím, aby lidé věděli, koho tady mají. Český teoretický ekonom, vysokoškolský pedagog, autor mezinárodního bestselleru Ekonomie dobra a zla, Oxford University Press 2011, patří mezi 100 nejvlivnějších globálních myslitelů Top 100 Thought Leaders GDI v roce 2006 Yale Economic Review zařadil do pětice mladých perspektivních ekonomů Young Guns, Five Hot Minds in Economics. To mi připomíná, že já s mým synem, my jsme Flash Fast Team. Young Guns, když jsem si říkal Young Guns, tak ještě chvíli a budeme jak vám Avengers. Budeme vám šlapat na paty. Tak, ve věku 24 let se stal ekonomickým poradcem prezidenta Václava Havla. Dnes je členem několika významných mezinárodních i českých organizací, například Světového ekonomického fóra nebo programové rady nadace Forum 2000. V současné době působí jako hlavní makroekonomický strateg ČSOB, je vyhledávaným komentátorem, diskutérem na světových univerzitách, konferencích, médiích a je patronem podnikatelské platformy Hlas a projektu Ocenění českých lídrů, Ocenění českých exportérů a byl tak laskav, že spolu s paní Eliškou Vaškovou Količ napsal také úvodní slovo v naší knížce Mozk úspěchu a svou vlastní cestou a já musím jenom být velmi vděčná. Tak. Velmi ctí. Děkuji. Tomáši, já nejsem ekonom, já jsem spíš takový filozof a kamarádi říkají Číňan filozof, anebo že mudruju.
Takže jsem poprosila i tady naše hosty, aby se zapojili do naší debaty, buď tak, že vysloví svůj otázku, anebo máme tady kartičky, tak já poprosím o kartičky, perfektní. Ale než se pustíme do otázek a odpovědí, tak já vlastně mám tady na vás jenom 20 otázek. A první tři řeknu najednou, protože souvisí. A mě fascinuje váš lidský příběh. Mě fascinuje, že píšete krásný český texty. Myslím si, že si je krásně formulujete vy sám, ale zároveň si děláte poznámky v angličtině, tak mě zajímá, jak se vám to přihodilo, nebo je to zajímavé. Kdo vás a co vás v životě nejvíce překvapilo a ovlivnilo a předurčilo vaši další cestu jako člověka, jako ekonoma a jako filozofa? A byl jste první filozofem nebo ekonomem? A pak, čím jste chtěl být? Ekonomem, filozofem, historikem, herce, spisovatelem? A pak už budeme dávat úplně normální filozofické otázky. Dobře. Tak já především tady velice děkuji, že tady můžu být mezi takto významnými jedinci. A je mi ctí a zároveň mi líto, že tady mohu a musím zastupovat mého oblíbeného tatička profesora Michala Mejstříka, který mi byl právě vždycky velkou inspirací a vždycky mě seznámil s těmi správnými lidmi. Takže to jenom takhle, takto na úvod. Já jsem původně chtěl studovat historii a táta mi to rozmluvil v roce 97. Jsme byli v Dánsku, já se to pamatuju jako dneska, on mě ráno vozíval do školy a každý den jsme se učili 5 nových slov angličtině, pustil vždycky BBC v autě a nachytávali jsme 5 slovíček, který jsme buď to neznali ani jeden, nebo aspoň já. A napsal jsem si na kus papíru a celý den jsem si to tak jako a další den jsme si proběhli. Takže tak já jsem se do tatínek to říkal, že já měl pravdu, že u angličtiny záleží jenom na slovíčkách. Tam to můžete do té věty naházet víceméně, jak chcete a ono to vždycky nějakým způsobem smysl dávat bude. Takže já jsem se tu angličtinu učil vhozen do vody v dánský anglický škole takto. No a při jedné z těchto konverzací se mě tak tatínek, jak tak tatínci, čím pak chceš synku být? A já jsem řekl, že bych chtěl být historikem. A on mi právě u toho volantu řekl, že to je teda pěkná blbost, že jako na historii ještě bude čas a že teď Česká republika potřebuje ekonomii. Tak to jsem tenkrát slyšel v 16 letech. A toho jsem se nějak tak chytnul, ale vždycky jsem si v té ekonomii věnoval takovým, jakoby ne úplně tomu jádru, to znamená ne té matematické finanční analýze. Mě to dělali většina mých kamarádů a já jsem dělal takový ty okrajový, jsem to vždycky říkali měkký nebo kecací části ekonomie, jako jsou třeba dějiny ekonomických teorií nebo filozofie nebo instituciální ekonomie nebo prolínání ekonomie a práva, sociologie, antropologie, mě hrozně bavila psychologie, mytologie. Takže jsem si takhle jakoby časem k tomu nabalil všechno, co mě zajímalo, tušíc, že zájem lidského ducha je širší než znalosti jeho duše. Takže jsem si každý prázdniny, ať už to byly Vánoce, nebo Velikonoce, nebo léto, vždycky jsem si vzal nějaký téma, který mě, třeba teoretická fyzika, mě vždycky hrozně lákala, ale ne na úrovni špičkový, ale tak asi jako člověk chce lyžovat. Já nechci vyhrávat olympijský závody, ale chci si s potěšením zalyžovat. Tak tímhle způsobem já jsem se dostával do těch jiných oborů tak, aby dvojhodinová debata odborníka v daném tématu třeba ve fyzice se mnou nenudila. To byl takovej můj benchmark. Takže takhle jsem si to jakoby k tomu poskládal. Takže pak se z toho nakonec stala filozofie. K filozofii jsem se dostal skrze moji manželku Markétu, která s náma bohužel též už není. A vím, že jsem jí tenkrát balil na to, že jsem měl v kapse Sartra a ona tak bez děky řekla jenom, že to čte v originále. Takže to jsem se v ten moment rozhodl, že se teda doplním vzdělání a po nocích jsem v překladech teda do angličtiny nebo do češtiny dočítával tyto jednotlivosti, až se to slepilo v tu knížku Ekonomie dobrá zla, která je vlastně taky taková
spíš humanitní, že tam ta ekonomie tak jakoby proplouvá. No, je to taková slepčí polévka pro ekonomickou duši, bych řekl spíš. Tvořilo se to asi od roku 2008, 2010, 2011. Teď tady máme rok 2022. Je tam něco, co byste doplnil nebo napsal jinak? No, já jsem tenkrát tak si došel k závěru, že ekonomie je hodnotově dutá, že je tam jakési morální vákuum, a to už si dneska nemyslím. Teď si myslím, že tam hodnoty jsou, některé z nich jsou úctyhodné, třeba odvaha, nebo imperativ spoléhat se sám na sebe a ne na ostatní, nebo povinnost si věc spočítat předtím. Konec konců i v Novém zákoně Ježíš říká, že jenom hlupák si postaví byt, aniž by si neudělal rozpočet, a jenom hlupák jde do války, aniž by věděl, kolik mužů má proti sobě nebo při sobě. V angličtině se tomu říká prudence a je to jeden ze sedmi kardinálních hříchů, které všichni známe, teoreticky, ale ctností. Vždycky ty, co se zasněl, tak ví, o čem hovoří. Takže je i sedm kardinálních ctností, kterým nikdy nedošly tolika filmového zpracování. O dobru se konec konců blbě točí filmy. Těžko si představit sedmidílný pokračování filmu, který by se měl Hvězdný klid. Hvězdný mír. Po těch dvou letech Hvězdný klid by mohl být velký trhá. Jo, já si vždycky říkám, že ty filmy by měly začít právě v tom momentě a žili a byli až do... Jo, já mě by zajímal ten film o tom, když je ten drak už dávno mrtvej a ta princezna se konečně vyspala, byť je tam hrášek pod těma sedmi matracema. Já se nespichla třeba. Nespichla, jo? Mě ta poslední věta je ta zajímavá. Takže to je vždycky problém se dostat naspátek k tomu původnímu odpovídání. Cnosti, děkuji. Takže prudence, já nevím, jak to přiložit do češtiny, těžko se to překládá, ale jako v sobě ekonomie má hodnoty, takže jinými slovy, ekonomie není, nebo biznis není hodnotově dutý, vákuum konec konců horko těžko existuje i ve fyzice, ale už tam nějaké hodnoty jsou, některé z nich jsou kladné, některé z nich jsou negativní. My třeba teď musíme využívat ty negativní, což je po první životě jako ekonom, kdy celý život jsme se to snažili žehlit, aby ta ekonomika fungovala co možná nejlépe a z nejméně bolestí, a teď vůči Rusku to zadání je naopak opačný. My jsme se teď v posledních několik měsíců učíme používat ekonomiku a biznis jako zbraň. Což je vlastně dost strašný, že jsme se dožili doby, kdy o jinak celkem mírutvorné obchodu musíme uvažovat jakožto o zbroj. Takže to je jedna z věcí, kterou bych tam změnil, a na který pracuji teda zrovna teď. Zkoumám ducha ekonomie, z čeho to teda vlastně je dělaný. Ale jinak musím říct, že když se občas takhle k tomu na nějaký veřejný čtení dostanu, tak se mi to vlastně líbí. Ano, jestli teoreticky je to zajímavá diskuze, tak. No. Ano, v té praxi zažíváme. My jsme si tady povídali na začátku o... Nacházíme se vlastně v unikátních největších prostorách na mince, v České mincovně. Povídali jsme si o dostězích a sázkách, duši peněz, o hodnotě peněz, o inflaci právě třeba hodnost těch peněz. Jak by, a ten článek, který jste tento týden vlastně napsal o duši peněz, tak ten velice zaujal, vlastně byla tady chuť si o tom jakoby povídat. Co vás k němu motivovalo, nebo jak to cítíte tak, když můžete o něm mluvit veřejně v komorní, privátní skupině? Tak to jsem rád, protože to je jeden ze série takových mých odvážnějších článků, kdy jsem se právě asi před třemi lety zamýšlel, jestli by náhodou nebylo užitečné se na věci dívat trichotomicky, to znamená dělit je na tělo, to znamená jaksi hmotu, která okupuje prostor, teda okupuje část prostoru, takže když je tam sklenička, tak tam nemůže být papír. Mm-hmm. Pak je duše věcí, která tuhle vlastnost nemá, to jsou třeba myšlenky, nebo tam, kde je jednička neokupuje, nebo znamená jako plus,
asi neokupuje žádný prostor v prostoru. Ale, takže je to neviditelná, nezaklepatelná jednotka, která ale tu hmotu organizuje. Jo? Tak třeba v analogii k mobilnímu telefonu, tak tělo je ta měď, ten šutr, umlácený šutr jiným šutrem. A software je duše toho. No a ve společnosti touto duší jsou peníze. Jo? Peníze jsou nebo zákon. To je něco, co je neviditelné, co nemá hmotnou, nebo nemusí mít hmotnou podobu, byť se to občas vtělí, takže právě tady v té mincovně se peníze občas vtělí do mědi, nebo do kovu, nebo někdy se to vtělilo do zlata, nebo se to taky může vtělit do bankovky, ale všichni víme, že ty peníze takto ve skutečnosti nefungují, ale organizují nás, takže je to vlastně duševní princip, který organizuje hmotnou společnost, jsou to, nebo jízdní řád je třeba příklad duše. Ten jízdní řád nikde jakoby fyzicky není, můžete ho vytisknout, můžete si ho zapamatovat, můžete ho mít nahraný na mobilu nebo na internetu, ale ten jízdní řád sám o sobě nemá hmotnou reprezentaci, nebo teda nemá hmotnou podstatu, nebo fyzikální zákon, to je další příklad duše. Taková jakoby nervová soustava, chcete-li. No a pak je tady otázka toho ducha, a to je pro mobilní telefon je to člověk, jo? Je to ten, co dává tomu mobilnímu telefonu smysl. Takže mobilní telefon bez člověka nemá žádný smysl. Kdybyste našli mobilní telefon někde v džungli, tak pro opici nebo pro rybu je to jenom blikající kámen. Jo? Nemůže se na tom zahrát Tetris, nechápe proč to tak je. No a abych byl stručný, tak celou tuto úvahu dělám proto, protože mám hypotézu, že se jako lidstvo, nebo teda takhle, že se jakoby vědomí, které se v současné době projevuje v lidstvu, v biologickém podobě, vlastně odhmotňuje, že jsme začali u hmoty, teď se ta ekonomika oduševňuje a čím dál tím více bude oduchovňovat. Aby to neznělo úplně přitaženě za vlasy, tak se to dá hezky demonstrovat třeba na struktuře HDP. Jo, HDP, dánské HDP, abych neukazoval na Českou republiku, v roce 1820 bylo z 83% zemědělství. Jinými slovy, téměř drtivou většinu jakýkoliv. Nemohli jsme dělat tohle v roce 1920, na to jsme prostě neměli čas, dvě hodiny si vlnit vzduchem. Jo. My tady neděláme nic jiného, než vlníme vzduchem. Jo. To je naše zaměstnání, jestli se teda nepletu, jak tak na vás koukám. To děláte všichni, jestli se teda někdo vlníte. Živíte opravdu jako hmotou, tak to je zásadná výjimka a bude vás tady tak 5-6%, jo, většinou, když se... A jinak třeba banka není nic jiného než soubor slov. Některý jsou podepsaný, některý jsou barevný, některý jsou v číselný podobě. Já bych udělal hlasování, kdo je tady výrobní firma a dělá hmotu. Hodně totiž. Ne, kdo z vás pracujete, pardon. Jo. Fyzicky jeden. No, a takže to jsou ty 3%. Jo, ono to vlastně hezky jde demonstrovat, že si to teda navedla, ono se to dá tato myšlenka hezky aplikovat i na firmu. No teď jo, protože mě to přišlo fajn, takže bychom to také pomohli. Jo, takže firma vypadá vždycky jaksi trojúhelníkově, všichni tvrdí, že ne, ale jo. Dole některé firmy, která už tu fyzickou podobu, tělesnou podobu nemají, ale řekněme, že to je třeba výrobní firma, která dělá, já nevím, mince, nebo auta, nebo skleničky. Tak tady dole se pracuje v tom opravdickém slova smyslu, tam se mlátí něčím do něčeho, nebo něco se něčím propichuje, prostě hmota mlátí v hmotu. Pak je tam nadstruktura nad tím, která je většinou hodně početnější a ty už jako nepracují, ale organizují se navzájem a organizují ty dole a tomu se říká management. Ale nic nevyrábí. No a pak nahoře je Yoda Master, který ve skutečnosti, jako jestli je to pořádný ředitel nebo ředitelka, tak by si neměli organizovat ani svůj vlastní kalendář, neměli by si ani řídit auto, protože by na to někoho měli mít. A ty by vlastně jako v ideálním případě měli nějak tak meditovat. Oni vlní vzduchem. A cítit, no ne, ty vzduchem vlní ten management. A oni jsou ještě na tím. A ty nad tím, to je ten duch, to je ten, ty tam jako, ty mají podle mě jako cítit, odkud vítr vane, a že by tohle byl dobrý nápad, a že tohle dobrý nápad není, a že tohle, ty vlastně představují tu vůli, tu toho ducha, té společnosti. No a taky si všimněte, čím víc jdete, tak tím méně se pracuje, a tím vyšší jsou ale peníze.
Paradoxně. A tímhle si směrem jde celá společnost, jo? Vlastně, takže dnešní popelář, už jako ve srovnání s popelářem před 100 lety, tak ten je už někde, jo, prostě vysoko, celá společnost se vlastně stěhuje nahoru směrem do toho, k tomu duchu. Tak to je moje 800 stránková hypotéza, takhle za 12 minut. Já doufám, že tam ještě jako teda nějaká malá hmota zbyde, protože víte, co se děje, když se neodváží odpadky třeba týden? Ne, to byla jenom vtipná poznámka. Já když jsem si četla ten článek o duši peněz, tak nevím, jak je to. Mě prostě začala jsem si zpívat písničku, kterou jsem si nespívala strašně dlouhou dobu. Kdo je pamětník a měl to rád, tak si pamatuje od pana Hudky, hádala se duše s tělem, jo. Ale tohle je obrovský téma. Já tohle to jako je moje opravdu téma od těch 14 let, kdy jsem poslouchala Hudku a spol. Protože si myslím, že skutečně jako je hmota, ale ta hmota je vždycky jenom o tom, že vlastně ta duše naplňuje ten prostor, tu hmotu. A mě hrozně třeba baví vůbec, než se mi narodil syn, tak jsem se tomu věnovala jako hodně a teď jenom sama si kvantuju tím, že jako jsem ráda, že žiju, že všechno zvládám, protože jsem se posunula do dimenze, kde vlastně nemůžu přemýšlet jako dřív. No. Vy jste řekla, že si sama kvantujete? To je krásný. No. To si musím napsat. Já jsem si zase napsala v mě vzduchu. Až si někdo bude ptát, co dělám, tak... Nejde ve zakázka. Já si tady jen tak kvantuju. A zvoní telefon. To je Helena Kohoutová. To je romantický, to je normálně na to se nedělali, když nám bylo 16. No ale s telefonníma číslama. Kluci psali telefonní čísla, jsem si psala vlním vzduch. A čtete si o tom kvantování? Čtu a i poslouchám vlastně to, no. Co tady pánové říkali, že ten problém, kdy odejde ten původní duch, ten otec zakladatel a teď vlastně v mým jazyce je to teď teda snaha. Jo, ta struktura tam bude fungovat dál, ale ten duch musí se nějakým způsobem buď to přenést na někoho, kdo ho chytne, ten elán nebo to charisma. Ono je to vlastně podobné takhle i v dějinách církve, jo? To jsou vždycky nějaké protestantské hnutí, kdy první dva generace fungují, je to plný ducha svatého, no ale pak z toho zbyde jenom to religio, jenom ty pravidla, jenom ta duše, jenom to chození. Ježíš si tady na to stěžuje v farizeu. Naprostá hmota. A nakonec. Jo, vlastně je to i v tradici veškerého našeho náboženství, i filozofie, ta snaha se vlastně zbavovat toho těla, až na můj vkus trošku moc, ale kdo z vás zná ten Nový zákon, tak víte, nebo Platona, těla většina filozofů, jako vlastně říká, že člověk by se to tělo měl udržovat jenom minimálně. Takže já se třeba snažím prakticky dělat to, že když dělám denní činnosti, teď třeba ne, teď jsem soustředěný, ale když dělám denní činnosti, tak se vlastně jakoby snažím potlačovat, jak já to říkám, operační, jako do pozadí počítače. A přitom si přemýšlím nad co možná nejvyššíma věcma, i když třeba vedu konverzace s lidma, kteří nevyžadují takovou velkou pozornost, jako třeba teď, tak se snažím jakoby odzumovávat od toho těla. Teď jsem soustředěn, teď mi to nikde jinde nejde. Ale to je třeba toho. Jo, třeba jako to, co dneska dělá Microsoft Word, tak před 200 lety jsme na to museli mít vědět, nebo tak, když se učíte řídit auto, tak na začátku se opravdu musíte soustředit, vyčerpává vás to. No ale po 10-20 letech už to řízení je tak automatický, že u toho člověk si klidně může povídat sám se sebou nebo s někým a řídí neméně dobře. Takže já bych chtěl vést vlastně jakoby svůj život. Tak, máte někdy telepatii třeba? No, mám. Jo, tak dobře. A takovou, že na to nepotřebujete tohle? No já, vlastně zajímavý, kolik věcí, které jsme si čekali, že vydindáme od duševního nebo duchovního světa, jsme nakonec získali technologii, ale stává se mi tak, čemu Jung říkal, synchronicita, že třeba se snoubenkou se nám často stává, že najednou začneme zpívat stejnou písničku, nebo za sebe doříkáváme věty, nebo ona něco řekne a říkám, teď zrovna nad tím přemýšlím. Tak jestli tohle se počítá?
No. Ale umím to jenom na krátké vzdálenosti. A tady to je hodně lepší. Jo, taky máte ten luxus tomu druhému netelepatizovat. Já se obávám, že když je člověk takhle s někým na někoho napojený, tak to nejde vypnout. Je to jako strašně zajímavý. A třeba se zeptám radši na něco úplně jiného, protože bychom za chvíli opravdu se vlnili tady a znášeli, ale kvantovali. Já tady mám jako jednu otázku, říká jsem si, jako, že nevím, jestli na ní jako přijde. Jak vypadá den Tomáše Sedláčka? Protože vlastně teď jsme tady jako zazumovaní, fokusovaní, ale když se to vlní a hledá se ta inspirace, teoretický makroekonom ČSOB banky, jak vypadá váš den? No já jsem měl jednou v životě dva stejný dny o sobě. Pamatuju si na to jako dneska, bylo to, když jsem pracoval na Hradě jakožto elef v roce 2001 nebo 2. Mezi svátkama tam nikdo nechtěl moc bejt, ale já jo, protože mi to přišlo, že tam chci být co možná nejvíc, a tak jsem se nabít, že tam teda budu. A dva dny po sobě jsem měl stejný dny. Takže jsem přišel v 8 a odešel jsem ve 4, ten den se dělali zhruba takové podobné věci, ale nikdy se mi to nestalo. Takže tak to odpovídám na otázku, jak vypadá. Tak dobře, tak já se zeptám třeba, když jste na 5 minut v roli teoretického ekonoma, makroekonoma, ČSOB. My jsme to dlouho vymýšleli, aby právě tyhle otázky byly eminentní a nebylo úplně přesně poznat, co dělám. Takže teoretický strateg nám trval celá jako fakt 14 dní s Martinem Kupkou, než jsem vymyslel něco dost abstraktního, aby mě nikdo nemohl nikde chytnout na Švestkách. A ještě teda musím říct hezkou historku. První šarže, když jsme tady v tiskárně cenin, tak první šarže, co jsem měl vizitek z ČSOB, tak se tam do toho vloudil šotek. A měl jsem tam PHD Tomáš Sedláček, PHD, hlavní makroekonomický spratek. A to si myslím, že byl takový nejlepší popis, co jsem neměl. Ty vizitky už jsou rozdaný, bohužel. To je na dynamečku, no. A u té druhé šarže už se toho někdo všimnul, já jsem to nechtěl říkat, tak jsme si zvrhli, protože to už pak ten vtip nejde jak si orchestrovat, takže tam už jsem byl strateg. Tak vlastně tím písmomilem, jo, že máte krásně milý písmo, tak vlastně to vás provází od jak všeho? Vždycky lidi stěžují, že mám dlouhý odpovědi. Já jsem začal mluvit třeba v jednom roce a od té doby se mi to děje denně, že tak jako vlním. A psal jsem si vždycky, a to je zvyk, ke kterému se chci vrátit, psal jsem si tak jakoby večer jsem si sednul, říkal jsem tomu jako černá hodinka, vypnul jsem si všechnu elektriku, tenkrát byla jenom elektrika, ne elektronika. Já jsem 77. a rok. A vždycky jsem se tak jako ohlídnul za tím dnem, a takže jsem se jako psal. A vím, že mezi rodičem byl velký spor, protože máma říkala, ať nepíšu, protože se naučím špatně gramatiku a zlozvyky. A táta naopak jako prosazoval, ať píšu jakkoliv, hlavně ať si u toho člověk třídí myšlenky. Takže teď už jako nepíšu takhle ty deníky, ale píšu si každý, furt mám u sebe takovýhle zápisník a do toho si píšu myšlenky. Takže každý den, nebo ne každý den, ale mnohdy tam, tady to je zrovna teda jako ta duše, duch a tělo v právním systému. Tak vypadla jedna myšlenka do těch. Ježkuji, oči. Děkuji. Takže píšu vlastně furt, mám problém, když vidím prázdnou stránku, tak se mi dělá špatně. V kvantovém světě, nebo vůbec vesmír se rozpíná, tak je potřeba to zaplňovat. Pak to zmizí do díry, aby to zase mohlo vzniknout. Já velký třesk čtu tak, že se to jako, a to je teda moje vlastní interpretace, ne že se rozpínáme jako do ničeho, ale že se jakoby propadáváme do hloubky, že se ten prostor, ono to vyjde na stejno, ale že se vlastně to naše vnímání neustále jaksi, jakoby zmenšuje, zdetailňuje. A tudíž se nám to jeví, jakože se vesmír
rozpíná. Za prvý, za druhý, když se hovoří o velkém třesku, tak drtivá většina lidí má pocit, že to bylo něco, co se stalo před 13,7 plus minus miliardy lety. Ale to se děje furt, jo, ten výbuch nebo co, jako furt letí a ještě navíc zrychluje, takže ta party teprve začíná. A teď se to teprve rozjíždí a my jsme ta kudrlinka toho třesku, která má tu vlastnost, že se nějakým způsobem z nějakého důvodu, z kterého vidím toho ducha, že se najednou na této planetě proti veškerým zákonům termodynamiky, zejména tomu druhému a antropie, nějak tak najednou šutr a voda rozmysleli, že z nás udělají něco, co se může na ten vesmír podívat jakoby sami na sebe a říct, ty brďo, to nic jiného neumí, pokud teda my víme. Mě fascinuje velmi často ta myšlenka toho, jak člověk se může dívat sám na sebe, jak se může opravdu někdy úplně jako vnitřně podívat a dívat se na celek i na jednotlivce. Já jsem takový krásný, jsem docela relativně normální. Měla jsem při 10 lety takový jakoby situace, kdy jsem měla pocit, že jsem schopná být na dvou místech najednou a vidět je. Ale já jsem je opravdu viděla. A vlastně ty dva poslední roky jsem žila na dvou místech na místě a vlastně jsem si to zhmotnila. Takže já myslím, že někdy ta myšlenka, ta vibrace vytváří potom ten skutečný obraz, který se stane. A jedním z našich hostů byl třeba Pavel Bosoba, nevím, jestli jste četl Dokonalý život, nebo to je velmi zajímavé, on píše knihu, která má v sobě, napsal knihy, které také se vlastně zabývají filozoficky různými pohledy na dějinné události, ale vlastně ten hlavní hrdina je schopen v jednom okamžiku být na třech místech najednou. V minulosti, v budoucnosti a v současnosti a nikdo neví, který ten právě okamžik to je. Mně to jako vlastně bylo nesmírně blízký, protože si myslím, že na tom něco je. Rozhodně to člověku pomůže překonávat různé krize, třeba ekonomické. A máme tady dvě otázky. Teď si dosadneme do hmoty. Tak. Takže inflace. Jak je to? Jo. Co jiné? Je současná vysoká míra inflace důsledkem finančního vydávání minulé vlády? Vidíte? No. Telepatie. No. Tak. Ne. To neobvykle krátká odpověď. Ne. Jsem se teď učil přes víkend říkat ne. A co vás k tomu motivovalo? Protože furt říkám ano a jsem takový jako rozvleklý a na některé otázky opravdu stačí říct, je to naučila jedna moje kamarádka, já jsem se snažil dlouho najít odpověď, kterým by šlo něco jako 42 stopařové průvodce po galaxii, tak jako najít ultimátní odpověď na každou otázku. Ve slovenštině to maj a je to joj veru naozaj. To můžete říct úplně jako, že Hitler byl gentleman, joj veru naozaj, tak jako to, jo, to je takový, že to neřekne ani ano, ani ne, ale ani to člověk jako nezavazuje k ničemu, zní to jako odpověď, přitom to odpověď není. No a jedna moje kamarádka, Tereza, když jsem jí to říkal, že mě to štve, že v češtině nic takového nemáme, tak řekla, že v češtině to máme a je to no. Já jsem někomu něco řekla. A můžete říct no. Protože obvykle nemluvím na různá témata. A vlastně vždycky řeknu, jo, tak jinak. Můj děda vždycky říkal, byl velmi takový moc chytrý pán. A on říkal, jo, Helenko, to je normální. Jo, já vždycky říkám, to je úžasný, to je země. On říkal, Helenko, to je normální. Takže já vždycky říkám, jo, to je vlastně jako normální. Tak to prostě je. To je jak ten lábus s tím Kaiserem. Že jo, z toho roku 1989 to taky měli jako normální. To je taky dobrá odpověď. Vlastně se snažím najít jako ty synonyma k tomuhle z tomu. A já jsem ještě právě včera řekla něco jako, že ona říká, ty jsi vždycky politicky neutrální, jako jo, protože vlastně nikdy, on má totiž každý pravdu, že jo. Nějakým způsobem má svůj nájem. Ta minulá vláda byla strašná, jenom abych to nevypadalo. Jo. To může za plno věcí,
A jsem hrozně rád, že tu bandu už tady nemáme, protože nedokážu si představit, co by se dělo teď za tyhle krizový skupy. Myslím, že to byla poslední šance České republiky se vrátit na západ. A taky jsme se díky bohu, aspoň teda v těch prvních měsících, teď se začínáme jako pokoukávat na zpátek na východ, mi přijde. Všiml jste si toho? No, protože to naše prvotní počínání mi přišlo opravdu hrdinný, konec konců já hodně sleduju stejně jako vy zahraniční tisk, no a tam jako mnoho článků se začíná jako podívat nad tím, že vedení Evropy už není v německo-francouzských rukou, ale že se přesouvá do střední a východní Evropy, kor počátkem tedy té ruské agrese. Protože ty Němci jsou teď nějak tak jako, že teda jako neví, jestli teda přilby nebo co, ale jako nedrží ty otěže. A ty otěže a to vzorové chování, což je teda poprvé po dlouhé době, kdy můžu být skutečně hrdý na Českou republiku a dokonce i na Polsko a na Slovensko a tak dále. A na Slovensko, na střední, pro mě je to střední Evropa, tak mám pocit, že kdybychom tu vládu vystřídanou neměli, tak tady máme další tyhle, já nevím, jak to říct slušně, no, hokynáře s hodnotami, kdy to, co tady prosazoval Klaus, to, co tady prosazoval Zeman, já tomu říkám profesionální cynismus, jo, to je prostě opravdu bezhodnotovej, záměrně bezhodnotovej, ještě jakoby z Havlovci stranu dělající, který nějaký ty hodnoty pro někoho aspoň nějakým způsobem by jistě nedokonale reprezentoval, nebo aspoň na ně ťukal, nebo poukazoval, nebo nějakým si způsobem. Tohoto jsme se odvrátili a začali jsme říkat, tak budeme teda kšeftovat s každým, ať má hodnoty jakýkoliv. A začali jsme se pošilhávat zase naspátek po Číně a po Rusku. No a teď došlo opravdu už na průbířský kámen a tato vláda se zachovala podle mě hrozně, hrozně dobře. A dlouho se mi to nestalo, že mi zahraniční kamarádi klepali na záda a říkali, kéž by se i naše vlády chovaly takto odvážně. Ale za inflaci bych je zrovna minulou vládu nevinil. Je to několik faktorů. Za prvý to, že jsme tady měli takhle nízkou inflaci, to spíš bylo nenormální těch posledních 10 let. To se mezi akademiky a koneckonců i podnikateli dlouho řešilo, jak je to možný. No a mnoho lidí obvinovalo. Jakoby po první podezření byla globalizace, která stlačovala ceny. A druhá byla technologický pokrok, jo, dnešní mobil, nebo většina věcí, který takových těch novějších věcí, ty zažívají deflaci neskutečnou, jo, dnešní mobil, nebo telefonování, nebo televizory. To je levnější než ty staré televizory, na který šlo chytnout tři kanály, které se zrnily 16 pixelama. Bychom dnes ne kilopixelama, ale pixelama. Za to jsme, to byla přece, jako mý televizi bylo přece něco. Jo, to bylo to takhle, ne široký, ale hluboký. Jo, televize vzpomínáte, jo, to nebylo jenom do šířky, ale to bylo i do hloubky a nedalo se to nosit v kapse. A stálo to o hodně víc. A neumělo to Tetris a neumělo to mluvit jako vaše máma. Což tenhle mobilní telefon umí. A to, jak vy říkáte, že jste na několika místech najednou, tak to já vždycky dělám z toho srandu a říkám, jako když máte, nebo když se tak jako v lidově říká, že telefon, že mluvím vždycky, jako co si, já jsem mluvil s mámou. A říkám, no ne, ty jsi jako nemluvil s mámou, ty jsi mluvil s tímhle. Já jsem tě viděl, chodil jsi tamhle venku do kolečka a mluvil jsi s tímhle. Jo, tvoje máma tam nebyla, jo, proto jí taky voláš, jo. To, že to zní jako tvoje máma, je výsledek toho, že jsme ten kov, kolik, 120 let mlátili, mučili, až to zní, směje a chová se to jako vaše máma. Ale vaše máma to není, takže i tímhle s tím člověk může být na několika místech najednou. My jsme se vlastně stali tvory, které jsou rozplzlí na celé planetě. Nebylo to tak, že jsem měla v ruce 4 telefony, to ne. Jo, no. A nebo Zoom na 4 místa, že? No, taky. Takhle já se dostávám lidem do obýváku. Celý covid jsem trávil tím, že jsem byl u lidí v obýváku, některý mě podle mě měli i v posteli. Ty, co měli vyplý kamery. Jo, ale takhle se dostat intimně, jo, jak se všichni říká, jak je to takový, jako ne, tak já jsem vždycky všem říkal, že jsem se jim takhle propašoval mý
jak ty indičtí bohové vždycky měnili ty svoje vtělení a Višnu a tyhle, tak já jsem se taky vlastně jako proměnil v něco, co vypadalo jako já. No nic, takže všechny tyhle vlivy měly dopad na to, že ta inflace byla vlastně hrozně nevysvětlitelně nízká. Jo, kdo mi vysvětlí, že mám všechny mapy zadarmo? Jo, přijďte si to, kolik by vás to stalo, kdybyste si to museli kupovat v papíru. Jo, a každý 2-3 roky nový, protože se staví. Nebo hudba, nekonečná hudba, kterou mám taky zadarmo. Literally on my fingertips. No a teď tohleto se kvůli Rusku a kvůli covidu zbrzdilo, takže proto ta inflace vyskočila na takhle vysoký to. A ještě si rejpnu, kdybychom měli euro, tak 14% inflaci nemáme. Já jsem právě začala poslouchat váš rozhovor a pak jsem se dostala členkou DTV televize, ale vlastně vy jste to tam to oni střihli, že když tam jste řekl, a kdybychom měli to euro, tak by to bylo jinak střih. Staňte se na svým členem, což je v pořádku, to je úplně perfektní. Mám možnost se na to zeptat. A já tady dám vsuvku číslo 16, protože jsem si říkala, že je dobré říct to, co říká Václav Havela. Všichni to už na nějakém profilu Facebooku nebo jinde četli, ale já myslím, že to stojí za to tady zase říct. Já myslím, že po mnoho staletí existuje takový ruský problém, že Rusko přesně neví, kde začíná a kde končí, když jeho největší země světa má přesto pocit, že je taková trochu malá a že ji ohrožují ty nepatrní sousedé, které kolem sebe má. To je vlastně neuvěřitelný. To je jako vlastně neuvěřitelný, je to opravdu velmi nebezpečný. A je otázka, jak ostatní země vlastně hodnotově by se asi měly jakoby spojit, protože tady je to o té, my jsme si tady povídali o hodnotách, o komunikaci, o nějakém vyšším poslání, o nějaké vizi, je to možná příležitost pro nějaké vyšší spojení dalších celků. A teď zase já vždycky říkám, že je fajn, když se věci spojují, ale zákon je, že se zase musí jako rozpadnout, jo? Takže je to furt takový jako spolu a od sebe. Když jsme se něco naučili jako lidstvo od ekonomie, tak to je to cyklické fungování, které do dneška mimochodem neumíme vysvětlit. Jestli někdo máte dobré vysvětlení, proč se větší takhle vlní v tom hospodářském cyklu, tak je to na Nobelovku bez diskuzí. Abych skončil optimisticky, tak Evropská unie, což se na to člověk dívá jakkoliv, tak je to každopádně nejúspěšnější revoluční mírový projekt v rozhádané Evropě, tak taky musel počkat na hrůzy, když to řeknu, druhý světové války. Po níž teprve ta Evropa si uvědomila, že teda spíš pojďme se spolu bavit byrokraticky, než pěstí nebo kulkama. A v tomto smyslu i já věřím tomu, že to Rusko nás sjednotilo vlastně neuvěřitelně silným způsobem. Teď teprve víme velice jasně, co to je Evropa a co Evropa není. A jestli to můžu shrnout, tak podle mě jako to ruské uvažování je jednoduchý vlastně. Jednodušší než to naše. Síla je síla a slabost je slabost. Tečka. Jo, takže když můžete mít zlatý řetěz na krku, tak máte zlatý řetěz na krku. Když můžete jezdit ve zlatém Mercedesu pozlaceným, tak jako jezdíte ve zlatém pozlaceným Mercedesu. Když můžete obsadit zemi, která je kolem, tak obsadit jako co je na tom. Jo, my jsme tady furt nějaká moc bezmocných a ochrana slabých a každý patro tady má přístup pro neskutečně malou menšinu lidí, kteří jsou invalidní nebo nemůžou chodit do schodů. Jo, co to je, když to řeknu lidé, tohle v přírodě nenajdete. Jo, v přírodě, když se dva perou, takhle testují svý studenty ty etiky, přejdete se, takže vyjdete do místnosti a perou se tam dva, neznáte vůbec žádný kontext, pomůžete silnějšímu nebo pomůžete slabšímu? No, tak v přírodě se pomáhá silnějšímu, protože jako... co to je za blbost, jo? To riskuju hrozně moc, že když pomůžu tomu slabému, tak mi ten silný může taky rozbít držku s nejvyšší pravděpodobností. No ale když pomůžu tomu silnějšímu, tak mám výhru téměř jasnou. Jo? Jenom tam jako kopnu dvakrát, třikrát do té entity, která už leží na zemi a s přátelem se jako s borcem.
No ale my lidi, a je to dědictví našeho ducha, bych řekl, jsme zjistili, že, nebo takhle, já to řekl, abych se zase jako nerozkvantovával. I George Bush, jakožto nejsilnější muž, nejsilnější entity světa, což je s tou Spojený státy americký, ekonomicky, vojensky, možná i vzdělanostně a tak dále, a tak dále, a tak dále. Amerika vždycky stála na těch správných straně dějin. Tak i George W. Bush si uvědomil, že nemůže dělat věci suverénně a že i takovou zdánlivě jednoduchou válku, kterou se rozhodl vést, bude o hodně úspěšnější, když si najde koalici mnohem slabších evropských partnerů, se kterými ji bude válčit. Takže vlastně ten ruský postoj je dlouhodobě neudržitelný. Za prvý a za druhý žijeme v něčem, čemu já říkám laskavost přírody, že je ta přirozenost nebo naše realita, naše skutečnost je za tou záclonou postavená tak, že dobrý věci jdou ruku v ruce. Že když si vzpomenu na revoluci v roce 1989, tak jsme měli volbu. Buď to budeme dál žít v totalitě, nesvobodě a chudobě, anebo si zvolíme svobodu a bohatství. No, takže to nebylo zase tak těžké rozhodování. No. Teď si vemte, kdyby to rozhodování bylo opravdu těžké a my si museli vybrat buď to mezi svobodou a chudobou, a nebo bohatstvím a otroctvím. Jo, taky to takhle mohlo bejt. Takhle to třeba mělo, když si vzpomenete na Mojžíše, když odcházel z Egypta, tak jo, Izraelci druhý, třetí den začali nadávat, na co je nám ta svoboda, když se nemůžeme nažrat. Musíme tedy jíst nějaký tu manu, já se to vždycky představuji jako mysli. Jo, vraťte nám naše mísy masa v nesvobodě Egypta. No a Mojžíš tenkrát jednou provždy naší západní civilizaci vysvětlil, že kdybychom si museli vybrat, já teda nevím, jak byste si vybrali vy, jo, kdyby to dilema bylo opravdu opravdický. Já bych si podle mě vybral, nebo určitě bych si vybral radši chudobu a svobodu. Ale je možný, že drtivá většina národa by si naopak jako vybrala pokračování koblihu a nesvobodu. No ale co chci říct, je, že ta realita takhle udělaná není. Jo, taky to mohlo být tak, že korupční společnosti jsou bohatší než poctivé společnosti. Mohlo to tak být, ale není. Taky to mohlo být tak, že umělecky tvořivější společnosti jsou méně ekonomicky efektivní než ty, které jsou skutečně svobodní. Ale není tomu tak. Takže máme vlastně velkou naději v tomu, čemu já teda říkám kindness of nature, laskavost přírody nebo přirozenosti. Je to až takový mírně, chcete-li, teologický vpád do společenských věd, že dobří andělé jdou ruku v ruce, že poctivost jde zároveň se svobodou a svoboda jde zároveň s bohatstvím a bohatství jde zároveň se vzdělaností a tak dále a tak dále. A znáte to konec konců i z osobního života. V momentě, kdy člověk udělá jeden malinký švéčko, jo, že to od sebe diverguje, jo, že ty věci, já nevím, jestli se někdo potápěč, ale u potápění je to tak, že když máte vyrovnanou buanci, tak nejdete ani nahoru, ani dolů, ale v momentě, kdy začnete jít dolů, tak ten pád je potom čím dál tím prudší a to samý platí o nádech, jo? Takže potápění není autostabilní, diverguje to. To samý se mimochodem děje u helikoptér, na rozdíl od letadla. Letadlo, když pustíte řízení, tak letí rovně, v té době, než nepraští na zem. Ale takže je autostabilní, nebo auto, když jsou dělaný tak, když se pustí volant, tak aby se ten volant narovná. No ale mnoho jiných systémů je divergentní, to znamená, když trošku uděláte malou chybu, tak ty chyby se pak násobí. Naopak, když se vám povede jedna věc, tak během několika týdnů nestíháte zvedat telefony a je toho na vás zase takhle moc. Vy to budete určitě znát i z vašeho jako praktického života. Takže tato víra, kterou považuji za víru, ale dá se i empiricky ukázat, považuji za něco, co vlastně mi dává životní optimismus, že takové režimy, jako je třeba ten ruský, nemá dlouhodobějšího trvání. Právě z tady toho, kromě jiných důvodů. Byla by to hezká tečka, ale já
já ještě... Děláme dvojtečku. Ještě uděláme dvojtečku. Děkuji. To si taky napíšu. Je to, co jste teďko řekl, takové poselství Tomáše Sedláčka, anebo je tam ještě něco víc? Vymyslel jsem to s Lukášem Totem. A ještě něco víc, ještě teda, jestli teda chcete druhou tečku? Furt je to několik dvojteček. Mě tahle myšlenka napadla, když jsem se zamýšlel nad tím, jak je to vlastně zvláštní, že se nad naším územím setkaly dvě hypermasivní totality, tak jako se v CERNu do sebe naráží malé částice, tak se pak sleduje, co po nich zbyde, po té reakci. No ano, nad náma tady narazil do sebe extrémní pravice, nacismus, s extrémní levicí, s komunismem. Oba totalitní, silný, váleční, ideologicky neodpustivý systémy, které se tak jako srazily. No a zase, jakoby, a jsem říkal, jak je možný, že nevyhrál ani jeden, ani druhý? Jak je možný, že po tomto střetu zůstala na zemi jako diamant pod tlakem vyvinutá entita, která je paradoxně liberální demokracií? Jo, my jsme tady ty měkký, ty jako, jo, my se takhle Rusům jevíme, já těch ruských kamarádů mám hodně, po čtvrtý vodce se jich vždycky ptám, jestli teda, jak se oni dívají na nás, na Evropu, a my jsme pro ně jako to vyměklý, postmoderní, jakoby, jo, u nás chlapi už nesmrděj, a nemlátěj ženský a neznásilňujou a nekradou a nestřílej do dětí, když můžou, co to teda, já teď to trošku přeháním. Nicméně právě tato jakoby vyměkla, tolerantní, jemná společnost vyhrála nad nacismem v jeho vlastní zbrani, weapon of choice, ve zbrani, kterou si vybralo, což byla teda skoronokolostní zbraň. Takže jestli máte nějaký nacistický kamarády, tak mi můžete vyřídit, ať začnou hajlovat vůči liberální demokracii, protože liberální demokracie rozbila nacismu držku, takže tam se svíjeli a brečili a prosili o odpuštění. Takže my jsme paradoxně vyhráli nad nacismem v jeho vlastní zbrani a zároveň jsme vyhráli nad komunismem taky v jeho vlastní zbrani, což byla, řekněme, blahobyt proletariátu. Jo, dnešní český proletariát se má mnohem lépe než v Severní Koreji, v jiných částech světa máme se mnohem lépe, než jsme se měli, když tady jak se, hlavním. A je to teda mimochodem celá hrozně hezky vidět na ekologii. Jo. Jak je možný, že komunistický centrální plánovač, který měl na svědomí obecný blaho a ochranu eráru, co jiného už je větší erár než vzduch, který dýcháme, zhuntoval náš erár mnohem, mnohem víc než kapitalistický Finsko, jo? Kde prostě kapitalista sobecký, za ziskem jdoucí, krev mu jde takhle z pusy, jak roztrhává konkurenci, no ale nějakou chcete div se, bez jakýkoliv komise, tam ten vzduch ochraňovali o hodně víc než tisíc komisí, který to měl notabene v popisu práce a nic jiného, tady přece žádný zisk nikoho zajímat neměl. A nejen Finsko, ale i Švédsko, Rakousko, Německo západní, prostě všechny kapitalistické země se k tomu svýmu eráru, ze kterého neměli žádný přímý zisk a mohli ho huntovat teoreticky víc než ten komunista, který ho měl hlídat, tak se k němu zachovali tímhle tím způsobem. A taky navíc, no, takže to je to je další vlastně důkaz toho kindness of nature, že ty nejbohatší státy jsou zároveň nejekologičtější státy. Jo? To, jak tady kdysi Zeman tvrdil, že se uekologizujeme k ekonomické smrti, tak to se jako stalo Švédsku, nebo Finsku, nebo Norsku. To se prostě neděje. Čistý země jsou zároveň, nebo teda ekologicky čistý země, jsou zároveň bohatými zeměmi. Tady to dilema nemáme. Jako když jsem dostala tu otázku o té svobodě, já jsem říkala, svoboda je moc hezká věc, ale je to o vzdělání, etice, toleranci, respektu, pak můžeme mít svobodu. Pokud můžeme svobodu, máme svobodu, můžeme tvořit. Pokud můžeme tvořit hodnoty a všechno ostatní. A
Je to, jak jste říkal, že když to končí, tak teprve tam to začíná. To je vždycky za tou tečkou, potom jsou ty další tečky, které jsou mnohem zajímavější. Jo. A teď jsme v tom bodě vlastně. A já tady mám ještě jednu otázku, a protože vím, že pro toho člověka ta otázka je důležitá, tak nás vrátím do hmoty. A pak si třeba začneme, pak dáme prostor tady pro otázky, třeba ještě z pléna, a pak třeba můžeme v hmotě dobře ochutnat nějaké dobré bublinky. Tak, je moudré vzít si provozní úvěr, když jej nepotřebuji a firmě se daří. To znamená, představme si, že firma je, má dost peněz, může si to koupit za svý, ale může si půjčit peníze na něco, co by bylo třeba fajn pro rozvoj firmy. Tam to je složitá otázka, to záleží. Ještě doplním, totiž oni vám to nedají, když to potřebujete, oni vám to cpou, když to nepotřebujete. To byla moje otázka. Jak život? Jako, já jsem si to teda dala. Já jsem zrovna nad tím přemýšlel, že v momentě, kdy jsem nepotřeboval sixpack, tak jsem ho měl. V 16. Teď jsem se zrovna díval na svý fotky, tak na to koukám, říkám, protože já jsem měl sixpack, ale normálně jsem nad tím, ani mě to nenapadlo se na sebe koukat, jo, do zrcadla, to až teď, když ho nemám. Takže no. Takže asi, nevím, no, je to, nevím, tohle je opravdu záležet, jak to, jaká úroková sazba, jaký tam máte, jaký máte rozložení financí a tak dále. Já jsem to pojala jako z duše a říkala jo. Jsem si, že jako jak si ho budu odplácet v té bohaté firmě, takže si vlastně všechno spořím. Jo, že jako teď to nebolí, protože v krizi by to bolelo, takže prostě mám tam nějakou úrokovou sazbu, která teď už jako je na soukromých věcech. A tak nějak si tam jako odkládám, splácím, část těch peněz jsem ani nepoužila, ale prostě cítím se v pohodě, takže vlastně jako ta duše možná finanční a i jenom s tím vědomím, že mám tu věc, která se zmocnila v těch nulách na tom účtě, takže jako jsem klidnější a konám třeba no, jako jiná rozhodnutí, že to bude asi duševního charakteru, jo. Takže matematicky mi to nevychází. No? Myslím si, že je lepší se nezapotřebovat, protože když nejste zadlužený, tak mimochodem nemůžete zbankrotovat, jo? To je věc, kterou si málo kdo uvědomuje. Jo? Zbankrotovat, jako když nemáte žádný dluhy, tak ukončíte činnost. Jo, ale na to, aby člověk mohl zbankrotovat, tak musí být zadlužený. Jo, takže nezadlužená společnost, třeba Česká republika, tak nemůže zbankrotovat, jo, protože prostě bankrot znamená, že nejste schopen splácet své závazky. A s každým závazkem máte i závazek jaksi duševní, protože ten člověk, který vám půjčí, tak ten vlastně do jistý míry vás drží... Tohle v práci, drží vám ty otěže a v momentě, kdy v novozákonní řečtině je stejné slovo pro dluh jako pro hřích. Ofejlon. Jo, takže modlitba páně, když ji přeložím otrocky, což třeba takto překládá slovenský překlad, český překlad nikoliv, ale slovenský překlad a mnoho anglických taky. Odpusť nám naše dluhy, jakož i my odpouštíme našim dlužníkům. Demini nos debita nostra. Latinsky, naše debitky. A teď to není, to neznamená, já to taky tak bych nemohl pracovat takhle dlouho v bance, kdyby jako jakákoliv půjčka byla hřích, jo. Ale už tam nepracuju. Ale je to podobenství zlá k finanční instituci. Jo, vlastně jako to zlo není nějaký démon, který na vás vyskočí. Jo, i to vymítání ďáblů v těch filmech je příliš jednoduchý. Jo, to není na půl hodiny, že vás někdo něčím poleje a něco nad váma řekne. No. To musíte dělat roky. Jo, to vytahování toho zla, sám vymítání svých vlastních tendencí je právě zjednodušený ve všech hororech. Jo. A v životě to je hodně strašidelnější. Takže ten hřích je připodobněn k dluhu právě proto, že dluh, půjčka v drtivý případě reprezentuje, že si přisvojím něco, na co vlastně nemám nárok. Jo, takže já kdybych si teď půjčil na Rolls Royce, já mám nárok na 6 let starou Audinu, jo, podle mýho příjmu, to tam je tak jako nějak vychází, to je odpovídající auto, mírně intelektuální, nebo možná Volvo. No. Ale na zlatýho Rolls Royce mi společnost jako zatím nedala. Jo, to, nepovedlo se mi vymyslet nic tak chytrýho, jako vy.
Takže kdybych ho jako nutně měl pocit, že si ho jako zasloužím, tak bych si ho na něj musel půjčit. To znamená získat vlastně něco, na co nemám úplně nárok a tím pádem se zadlužit. No a ta půjčka vypadá tak, že to hrozně dlouho jako had vypadá, že je všechno v pořádku. Všechno je v klidu, to je taky důvod, proč řešíme. Stejný důvod, proč se zadlužujeme. Protože si myslíme, že to zvládneme a že budoucí vývoj dá buď to finančně nebo duševně zapravdu nám. Jo, já v budoucnosti budu vydělávat tolik peněz, že si toho zlatého rolls-royce budu moct splatit. No a pak najednou se něco stane, nikdo většinou neví co, a ten had vlítne a uštkne a už jste v područí hříchu neboli v područí dluhu. A Ježíš, když přišel na tuto zem, tak to jeho první kázání bylo o tom, že přišel odpustit dluhy. To bylo vlastně, to jeho kázání bylo velice ekonomický. Takže pokud se nemusíte, jediná situace je třeba hypotéka, jo? Nebo něco, co je nutně potřebný, tak pokud se jako nemusíte zadlužovat, tak bych do toho nešel. Já jsem měl to štěstí, že jsem se nikdy zadlužovat nemusel, ale to je výjimečná situace. Vlastně díky, no já teď tady nebudu rozvíjet celou teorii dluhu, ale vlastně normální společnost moderní funguje tak, že já nejvíc vydělávám ke zbytku, ke konci svého života. Kolem 50, 60 jsem teda ten generální ředitel konečně té banky a vydělávám hrozně moc peněz, ale nejvíc peněz potřebuju kolem 20-30 let, jo, když si pořizu barák. Kdybychom neměli hypotéku, tak bych musel mít, já nevím kolik dneska, 8 milionů, nebo abych si mohl koupit garzonku. Jo, takže já ve 20 letech potřebuji 8 milionů na garzonku, já nevím co, 100 tisíc na auto, řekněme. Děti jsou taky náklad, ale ty peníze já nemám. Ale ta společnost je strukturovaná tak, že já si vlastně můžu jakoby půjčit, ne... Vlastně kdykoliv, když si půjčujete, tak to vypadá, že si půjčujete od banky, ale vy si vlastně půjčujete sám od sebe z budoucnosti. Jo, takže já skrze banku si půjčuju v mých 30 letech od Tomáše Sedláčka, až mu bude 60, kdy to řekněme zjednodušeně mám splatit. Jo, takže ta banka dělá jenom jakoby takový teleport časovej. A až mi bude 60, tak já těch 8 milionů, co jsem si půjčil ve 30, budu muset do té černé díry hodit. Protože už bílá část té díry mi je vyflusla z ničeho nic, najednou, zapomeňte na banku, jo, najednou jdete a najednou vám takhle něco vyflusne 8 milionů korun, tak to není banka, ale je to vy sám v budoucnosti, ale to je pak zase v té budoucnosti do té černé díry, musíte hodit. A my díky tady téhle struktuře úrokových sazeb a bank můžeme bydlet ve vlastním v těch 20 letech. Kdyby to takhle nebylo, tak budeme bydlet u rodičů až do těch 50, kdy si těch 8 milionů naspoříme. Takže to je situace, kdy ta společnost je celá strukturovaná tímto způsobem. Ale jinak jako pokud to není daňově výhodný, nebo což je, tak bych se nezadlužoval. Ale to je otázka opravdu na nějakého bankovního poradce a ne na filozofa. Mě to spíš povědět, že vlastně já se cítím bezpečně, všichni říkají, že přijet furt je tady reklama inflace, reklama krizi, tak kdyby náhodou měli pravdu, tak jsem si řekl... No, jako nikdo vás nebude držet tím pádem za vlasy v žádné situaci, jo. Ten propad, ten je, no. No, dobrý. Stejně skončím v černé díře, mi ale to je vlastní. Jsou další otázky? Mohu se zeptat pana Sedláčka, potom co teďka říkal, jestli se účastní například i vládních porad při tvorbě státního rozpočtu? Dělával jsem to a pro nudu jsem odstoupil. Ono to zní hrozně zábavně, ale není. Jo, tam těch diskrečních položek je hrozně málo a nikdy se mi vlastně nestalo, že bych cokoliv prosadil. A házení jako hrachu na zeď, zkombinuju teda teď dvě přísloví, tak, abych sebe nepovýšil a nikoho neurazil, tak já jsem asi dva na... No ne, ani když jsem dělal poradce ministra financí, s tím se fakt skoro nedá. No, všimněte se taky, že jsem skoro nikdo hnul, jo, za posledních 32 let. Jo, podívejte se na tu ulici, kterou máme pod nohama, jo, moje přítelkyně ze Švýcarska, když jsem ji přivážel, jednou jsem udělal tu chybu, že jsme jeli autem, tak asi po 20 kilometrech po českých dálnicích se mě zeptal, jsme tady měli válku před 5 lety.
jak je možný, že tady to, čemu říkáme dálnice, vypadá tak, jak to vypadá. Nemusíme chodit daleko, podívejte se, jak vypadá Václavský náměstí. No, to je opravdu odpornější s odpuštěním, než jak to vypadalo v roce 88. Tam se normálně dalo, vy si na to budete, ty z vás, co jste Pražáci, my jsme ten Václavský náměstí měli rádi, co se tam scházeli pod koněm, byli tam kina normálně a dneska se tam jako bojím bez zbraně téměř projít. Takže takhle jsme si zhuntovali a Praha je mimochodem co, pátý nejbohatší město v Evropě a vypadá to tady opravdu jako v Klondajku. A Václavák je naše hlavní náměstí. Já nevím, který náměstí se podařilo nějakým způsobem zvelebit, jen tak mimochodem. Jo, možná Senovážný, to je hezčí, než bylo před 30 lety, ale Staromák nevím. Malostranský náměstí taky nevím, jestli je hezčí, než bylo, to možná zůstalo tak nějak jako konstantní, ale Václavák mi nepřijde, že by byl hezčí, než tak bylo před 30 lety. Tak Staroměstský náměstí má opravdu no, ale není hezčí. A Mariánský sloup, no, který tam nikdo nechce. Já jsem řekla, že má opravený budovy. Kromě našich útras, jako katolický. Což je teda hrozně blbý, ještě teda k tomu Mariánskému sloupu, jo. Já jsem protestant všem každým couvlem. Já jsem proti... se chtěl zeptat. Ale mně se tam ten Mariánský sloup líbí, jo. Což je teda jako hrozně blbý, protože mě filozoficky vadí, ale esteticky se mi líbí. A je to situace podobná, kterou jednou vyřkl polský satirik Jiří Lec. Co dělat, když policejní pes vrtí ocasem. A stalo se mi to včera taky, jak jsem obíhal úřednice s neskutečnýma epistulama nebo co. Ale oni byli všude na mě tak hrozně milí, že jsem ani nemohl jako vyjevovat veřejně svůj... Jo, 4 razítka je potřeba jako na doklad, že jste se narodil. Ne, že máte vystudovaný Harvard, jo, nebo něco, nebo že se umím potápět, nebo že umím lítat, nebo že umím, já nevím, co plivat na osmičku, když projíždí vlak. Jo. Ale že jsem se narodil, tak to je potřeba ověřit. Originál, razítko, pak musíte jít na vyšší úřad, na Prahu. Já teda musel do Ústí, včera jsem byl normálně fyzicky tady tím tělem. V roce 2022 jsem přijel do Ústí, tam mi dal razítko, že teda jako úředník pod ní nelhal. A když jsme si včera volali, vy jste říkal, že jste měl super úspěšný den, že jste šťastný. To se mi podařilo. To se mi podařilo. Všechno podařilo. Jedna z mých otázek pod čarou 20 je jako, co se podařilo za ten biznis. Tak já jsem dokonce od ministerstva zahraničních věcí získal apistolu, super legalizaci. Apostilu. No, normálně, během jednoho dne se mi to podařilo všechno. Ale nikde jsem nečekal na druhou stranu, všude to bylo hrozně rychlý, akorát ta struktura byla tak neskutečně zdržující, že se obdivuju všem, kdo v tomhle jsem prostředí podniká. Když něco takového organizovat, tak já všude jdu a tvářím a říkám se, vy jste tak úžasní, že mě tak pomáháte, to je... No, to mi vydrží první 2 minuty. Jo. A pak jim, jako říkám, jste teda osobně skvělá, ale prosím vás, můžete mi vysvětlit. Včera jsem se tady na Praze ptal, jenom mi prosím vás, velice milá slečno, která mě přijala během 30 minut, jestli to bylo podle vás jednodušší za Rakouska a Uherska? A ona řekla, no asi já, bylo. Já nejsem fešní muž, že jo, takže no. Já tam nemůžu přijít. Já dělám blbýho, zmatenýho, že nakonec ta úřednice je vůbec rád, že jsem jako trefil správný úřad, jo? Což taky není jednoduché. Takže žádná datová schránka vám na nic není, musíte, včera jsem se tý paní ptal, paní Opršálková v Ústí nad Labem, ne, musíte, jako nebyl žádný způsob, jak to udělat jednoduše. Tak, ale je pak z toho hrozně velká radost, já ty papíry, dneska jsem se nechal 3x ověřit od státního notáře, protože si to zarámuju někam, že opravdu jsem se narodil. Může to být pocit z budoucnosti třeba. Jo. Další otázka. Ano? Ten princip trichotomie se dá asi uplatnit do kde čeho. A tak co to je Evropská unie? Hmotu by měla, organizaci má pekelnou a má taky ducha, anebo se ho začíná formulovat až teď? A jenom právě tím, že my jsme ta Evropa, co není Rusko. Jo, přesně tak. A jinak? Přesně tak. Jinak ten duch té Evropy skutečně chyběl. Jo, ta duše, to je v tomhle příkladě, řekněme, byrokracie,
Jo, ta duše nahradila válčení, nahradila konkurenci, takže se z toho stala byrokratická konkurence. Takže já bych vlastně na tu byrokracii neměl nadávat, teď se tady přistihuju jakoby v protimluvu. Jo, ta byrokracie je vlastně furt lepší varianta než všechno ostatní. Akorát já jsem na to nějakým způsobem háklej, ale včera se mi to začalo líbit po konci. Já jsem to začal brát jako počítačovou hru, jo, takže zadání je získat perlu ze dna mořské. Akorát, že ta perla je teda v kleci a ta klíče, to má ryba spolklý a kde ta ryba je, to zazví jako staletý stařec, ale kde je staletý stařec, tam musíte zajít jako tohle. A takhle pomaloučku slepička vám řekne, kde to nechal pejsek vám dá další indicie. Takže když to berete jako počítačovou hru, tak vás to může bavit. Ale ten duch té Evropy, to je právě, a pro mě ten duch té Evropy se krystalizuje právě v liberální demokracii, ve víře v svobodu, v protikladu. Já teď zrovna čtu Arnolda Gehlena, což je německý sociolog, filozof, v roce 1972 napsal krásnou knížku Duch v době technologie, a on tam právě píše, že ten duch se nachází v negaci vůči duši. Jo, že my vlastně hledáme ducha, třeba nebo dělali jsme to v pravidelnostech cyklických obratů, jo, třeba dilema mezi týdnem a rokem, jo, že tam hledáme vlastně nějaké tajemství v té duši, v tom rytmu. Ale vždycky na to, aby člověk našel sám sebe, tak potřebuje jakési nejá, ve kterém se uvidí. Je to Levinas o tom hrozně hezky píše, ale je to celá hrozně hezky vidět i třeba v hebrejským, židovským, až téměř kabalským myšlení, kde Hospodin se ve Starém zákoně Mojžíšovi představuje jako já jsem, který jsem. A naše odpověď na toto boží jméno by mělo být těší nás. My jsme ti, kteří nejsme ti, co jsme. Jo, my se neustále vidíme někde jinde, jo. Já už jsem teďkonc třeba na cestě do rádia. Jo, teď třeba jsme tady byli spolu hodinu od Velkého třesku přes Ameriku až po anděly a démony, ale my jsme nikde nebyli. Vy jste seděla, já jsem seděl furt na tom stejném sedátku. Jo, když se díváte na Hvězdní války, tak já tomu říkám taky out of body experience, je to kolektivní hypnóza, kdy George Lucas nás vlastně jako na 2 hodiny oblbuje tím, že existují mimozemštění. Jo, přitom všichni velice dobře víme, že mimozemštění neexistují. To mi dělal můj táta, když jsem byl malý, jo, když jsem vždycky poprosil tátu. Ale jak to můžete vědět? Co? Že neexistují mimozemštění. Dobře, tak ty mimozemštění vám nechám, ale on mi třeba... on táta si takhle jako vedle mě sednul a teďkon zjel mě byl, já nevím kolik, 7. A teď říkal, a teď po 5 minutách táta je pilot, říká, hele, tohle z toho, to nemůže lítat. To nemá dostatečnou plochu křídla, to, jako, to nemá aerodynamický profil, za první, za druhý, ve vesmíru nepotřebuješ křídla, jo, když tam není žádný vzduch, takže... A mimochodem tam to, co po sobě střílej, to jsou jako laserový zbraně. No, tatínku, to jsou laserový zbraně, A jak rychle myslíš, že lítá laser? No, rychlostí světla. Takže to není za první vidět a za druhý se tomu nedá jako uhejbat takhle, jo, nebo to vybírat jako dalším laserovým. Jo, a takhle mi to kazil neustále. A nechápal to, co mu dneska chci říct, že jako když člověk vstupuje do světa Hvězdných válek, tak vypne na tu hodinu a půl něco v tom mozku a vlastně jako, to je vtip, který si myslím, že dělají všichni hororoví ředitelé, nebo režiséři. Jo, je horor a teď je tam nějaká nadpřirozená událost, třeba já nevím, duchové. No a teďkonc, vy se na to díváte a v těch hororech je vždycky nějaká postava, která symbolizuje racionalitu a řád, většinou je to chlap a většinou je to policajt. Nebo voják, nebo detektiv, nějaký takový symbol řádu. A ten v ty duchy nevěří. No a vy tam sedíte v tom křesle a teď jako vevnitř tomu chlapovi říkáte, ty jsi ale úplně blbej, vždyť jak asi jinak se tam dorostal. Jo, takže to je vlastně vaše vnitřní konverzace s racionální částí vaší já, kdy sám, jakožto racionální, který taky nevěří v duchy, když ten horor skončí, tak v duchy nevěříte, ale v průběhu toho hororu vlastně přesvědčujete tu racionální toho detektiva, že je úplně blbej, když nevěří v duchy. Takže jinými slovy, ten duch se zjevuje přesně tak, jak jste se zeptala v té otázce. My jsme nikdy neměli za mýho života představu o jasnější. Já jsem vždycky viděl Evropu jakožto svobodnou, vzdělávání, věda, umění,
ale nikdy nebyl ten duch tak krystalicky čistý, jako se stalo mimochodem v Ukrajině, což je země, která jediná, byť není v Evropské unii, Evropskou unii miluje, jinak si všimněte, že Evropská unie má tu zvláštní vlastnost, že má nejvíc hejtrů uvnitř. Na rozdíl od Ruska, na rozdíl od Ameriky, na rozdíl od každý supervelmoci, která tady kdy žila, tu všichni vevnitř milovali a nenáviděli je okolní národy, který okupovala nebo a tak dále. Představte si, že by třeba v americkém kongresu byla 30% strana, která by byla proti Americe, proti Spojeným státům americkým. Aby byla celá rozpojená, jo? Nebo si to před... A ještě ta lepší vtip, představte si to v Rusku. Jo? Kde není ani opozice. Jo? Tam prostě všechno, co Putin řekne, tak jede jak namydlený blesk. To bylo hrozně strašidelný, když ohlašoval tu jadernou válku. Nikdo neřekl, ale a co varianta B? Nebo co kdybychom, já se zdržuju hlasování. Nebo já jsem proti. Jo? A nebo si to představte v Číně. Takže v tomhle tom je ten duch té Evropy taky hrozně zajímavý, že my jsme nejvíc self-loathing, sebe nenávidící se jednotka, což je vlastně jakoby zajímavá úvaha, protože v dějinách supervelmocí se tohle nedělo. Jo? Rakousko-Uhersko bylo nenáviděno obsazenýma státama, jako byla třeba Česká nebo Československo nebo Čechy nebo Bohemie. Ale ta Evropa je dobrovolný celek, kdy si teprve na Ukrajině uvědomujeme, že to je to, co Putina naštvalo. Jo? Do té doby, do roku 2014, kdy mu ta vláda šla po ruce, na ruku, tak žádný problém nebyl. A problém nastal teprve, kdy se Ukrajina začala najednou chovat svobodně, tak jí takhle, já bych řekl, znásilnil. Jo? Že to je znásilňovací válka. Můžu se zeptat? No. Vy jste řekl, že... Ale děkuji za krásnou otázku. Že ten poslední článek Duše peněz patří do těch odvážnějších. Já vaše články čtu, vidím komentáře a vidím, že tam máte fanoušky, máte tam i odpůrce. Mě vždycky jako fascinuje jedna věc, že mají lidi potřebu právě být jako v odporu víceméně kvůli čemukoliv, komukoliv. Jakkoliv, hlavně když je to skoro anonymně, máte, když čtete ty odpory, dělá to s váma něco, jako mrzí vás to, nebo vás to štve, máte potřebu na to reagovat, přemýšlíte nad tím? Hele, já na to většinou nečtu. On tam není nic tak strašně hroznýho, ale 50 láčků, tak tady se teda mílíte. No ne, já jako, když jsem zjistil, že tam jako skupinka lidí, kteří mě doporučují, co všechno si mám kam jako pověsit, do jakého průvanu mám si dát různý části těla, což jsem zkoušel a k ničemu to nevedlo, tak jsem se na to líkal. Jako, když mám dobrou náladu a chci si ji kazit, tak ty komentáře jakoby čtu, ale jako většinou, když ten člověk jako chce něco, jo, bacha, teď mi třeba někdo vytknul, že jsem blbě citoval písničku, tak to napíše do mailu a napíše to, já bych teda nejradši, kdyby se to dalo udělat tak, že když někdo chce něco vyjádřit, tak aby to bylo nejméně na půl stránky. Jo, takže od půl stránky vejš komentář beru, do půl stránky to většinou... No, protože ono jako, i když člověk chce nadávat, tak na tu půl stránku vám ty nadávky dojdou. A nebo si ten člověk uvědomí, že to možná zase tak blbý nebylo, když se nad tím zamyslí. Ale pochopitelně, já si myslím, že 30% mých článků není moc dobrých. Já budu ten první, kdo s tím souhlasí. Ale jako zrovna na Facebooku, třeba na LinkedInu, jo, na LinkedInu ty komentáře čtu, protože ty bývají dobrý, není to anonymní, je to takový, hele, tohle se ti tomu nepovedlo, jo, to až pravdu, já jsem taky psal. Ale na Facebooku to jako upřímně řečeno moc nečtu a jestli to teda můžu říct upřímně, tak se mě někdo jednou takhle ptal, jestli teda jako nemám pocit, že jsem trošku ztratil, teď to bude trošku, ale vlastně, nenahrává se to, že ne? Jenom trochu. Tak já to trochu taky řeknu. Někdo se mě zeptal, jestli mě teda jako nevadí, že ztrácím kontakt jako s obyčejným člověkem. A já jsem řekl, že ne, že jsem kvůli tomu studoval. Já můj názor na to, jak se má dělat škodovka, odborníka na škodovku, předpokládám, taky nezajímá. Takže jako, já se chci bavit se vzdělanými, který mají třeba úplně opačný názor než já.
Ale jako řešit kanta s člověkem, který si myslí, že to je dámský přirození, jako... nemám záhrad. To je zajímavé, ale já odbočím. Prosím. My když jsme... schválně, jestli víte, kdy bylo první setkání dámského klubu. 14. dubna 1999. A došlo k tomu, tady je řada slavné, to je 28. října, rozumíte? Tak. A já jsem měla sen půl roku předtím a viděla jsem na Strahovském náměstí, nádvoří, jakoby, že tam stojím a že je tam celé to nádvoří, že je plné žen, že je tam krásná zlatá energie, že to je bezvadný, já jsem říkala, to není vůbec možné. Ale ono to za půl roku jako vlastně bylo. A prvním naším hostem byl někým milovaný, někým zatracovaný Milan Knížela. A jak jsem si to vymyslela, přišlo mi to docela dobrý. A maminka mi řekla, teď ti ukousne hlavu. A on tehdy byl taky hodně jako drsnej, že? A já jsem řekla, to nevadí, to proč by mě kousal? A já jsem mu jenom zavolala, on přišel. A pak nám napsal hrozně hezký jakoby článeček, jeho furt máme, a on říkal, že je to vlastně o těch elitách, že je strašně důležité vytvářet elity, protože v tom úzkém kruhu se pak ale jako ten, je to jako kámen, hodíte ho do vody a on vytváří ty kruhy, ovlivňuje to pozitivní, takže to je jako v pořádku. My taky tady vytváříme elitu v tom nejlepším slova smyslu. No, a to jsme tady... Každý tři... obor má svou elitu, každý trouhelník má svou špičku a já mám ten čas tak vzácný, že se prostě musím vybírat, s kým se bavit. A chci se bavit s kriticky myslícími lidma, nebo lidma, který mám rád, ale lidi, kterými na ulici dávají osobní rady, nevyžádané ještě navíc, nevyhledávám. Mně se třeba líbí vaše fotografie, jak je ta barevná. To je hrozně vtipný. Barevná, jo. Taková ta barevná, to se vám povedlo. A ne, teď už jsou ty tečky, teď už musíme skončit, protože teď mě to začíná ještě víc bavit a to už je nebezpečný. Mně se to tak voní. Chci vám poděkovat. Děkuji. Poslední otázka. Ano. Jaký by měl být prezidentem a měl byste chuť být i prezidentem? Teď ne, ale v budoucnosti možná jo. Je odpověď, kterou jsem dlouho dával dohromady. Já bych tedy chtěl být prezidentem, ne České republiky, elitní skupiny. Ne, ale Bohémie. To by byl takový můj dárek, že by se Česká republika jmenovala, jak se jmenuje, Suomi Finland, tohle z toho. Že by to bylo Česká republika, ne Čechie, což jsem nepochopil, ale Česká republika pomlčka Bohemie. Tak, jako jsme tady byli. To je vlastně neodpustitelný, že nám Hitler tohle jméno vzal. No a tím pádem bychom byli Bohémové, najednou by naše zahraniční politika dává smysl, protože je to bohémská zahraniční politika. A náš prezident je prezident Bohému, takže jak si říká, co chce. Jo, tahle malá změna mé nakonec konců, teď mě napadlo, aha, to někdy můžu použít v kampani. I kdybych náhodou neuspěl jako prezident, tak aspoň tady po mně zbyde ta myšlenka, pojďme si vrátit smysl tím, že se pojďme jmenovat tak, jak jsme se vždycky jmenovali. Takhle krásný jméno, jako Francie je hezký jméno, ale nic to neznamená, jo? Finsko je hezký jméno, ale nic to neznamená, ale něco. Korea taky dobrý, ale Bohemie. Za prvý, za druhý, co se dělo, všichni znáte, to mě napadlo teď, never ending story. Celá země, fantazie se zachránila čím? Že dostala nové jméno, což je nejkrásnější jméno na světě, což je mimochodem podle mě jenom v tom českém překladu. Ta maminka se neobjevuje podle mě v němčině ani v té angličtině. To zvláštní, já se na to musím podívat, ale teď jsem nad tím přemýšlel a bavil jsem se s mýma kamarádama, cizincema, nevím, jestli si to nevybavujete, a když jsem říkal, že mě to vždycky dojme do dneška, že nejkrásnější jméno na světě je maminka, je to pravda. Tak mi říkali, jak jako tam ta maminka, já si to nepamatuju, tam to jméno, nevím, co bylo. Takže takhle, takovouhle podobnou až metafyzickou naději mám v resuscitaci českého ducha, že nás to vlastně hrozně hezky vysvětlí, že jako nemusíme hledat, co teda ta jo, co country for future, jo, prostě normálně Bohemie, tečka.
Jo, a navíc bychom získali zadarmo 9minutovou hymnu. Jo. My bychom nemuseli dělat žádný marketingy, nic, prostě bohémie, nazdar. Ono by to fakt k nám celkem bohémové jsou takový intelektuálové, takový jako do větru, neví vlastně kam patří. Ta Evropa si myslím, že tohle to trošku potřebuje, ta byrokracie. My bychom, jo, to je ministr financí bohémie. Jo, neví potřeba nic dál jako vysvětlovat. Tak toho bych chtěl být jako král, což už se teda dneska neděje, to už se jako nenosí, takže tady toho bych chtěl být prezidentem a poukazovat na ty věci, v čem jsme my bohémové a bohémky hrozně dobrý, tak to je zejména teda naše bohémství. Ale já jsem na půl Slovák. Takže já to můžu říct, jo. Teďkonc to není jako, že se tady vyvyšuju na Slovensku. Moje mamička je zo Slovenska, z Handlovej. Já jsem tam vyrastal, je maj po slovensky. A je maj česky. Ne, řekněte mi v oblasti, ve které je Česká republika známá ve světě. Pivo, hokej, sklářství, hudba, modelky. Sametová revoluce, sametový rozvod, Dvořák, Svoboda, Smetana, Masaryk, Praha, architektura. Tak a teď u Slovenska. To víme tak jako my. Jo, ale I'm talking New York kind of things. Andy Warhol. Tak, Maďarsko. To tak vidíme tak tady jako. Polsko, tam máme Jana Pavla II. Máme tam Chopina, máme tam tu Kryskovskou. Možná Zubrovku, ale to bychom tam teda pak museli dát naši Becherovku. Jo, pivo nikdo neřek. Jo, český. Říkali jste, jo? Ne, to je. Pardon, já jsem říkal, já dokonce. Já jak se neslyším, když to někdo neřekne v hlubší kontakt a tak dále. Jo, takže jinými slovy, co tím chci, jako nechci demonstrovat nic jiného, než že tady opravdu Komenský ještě by se dal mezi, nebo Patočka je taky mezi filozofama známá postava. Baťa. Mezi podnikateli. Forman, jo. Kafka. Švejk. Jo, jinými slovy, máme těch věcí a všechny z nich jsou jakoby chválně, ne nechválně, ale chválně známý. Jo, není to třeba jako na některé jiné státy okolní mají taky plno nechválně známých jako světových vlastností. Nikdy jsme na někoho nezautočili pořádně. Nikdy jsme nikoho nekolonizovali ani neotročili. Vždycky jsme jako ty války nějak, tak mimochodem, já tady na to se ptám, jestli je někdo mezi váma historik, tak mě opravte, vždycky, když se nějakého historika dostanu pod ruku, tak se ho ptám, jestli je nějaká statistika nejmenší zbytečné krve prolitosti. A přijde mi, že jako Česká republika je kandidátem od roku 1621, řekněme, na nejmenší krve prolitost. Jo? Náma nikdy vlastně pořádně nešla fronta, my jsme to vždycky nějak tak jako vyšvejkovali, ať už pro dobro nebo pro zlo. Takže jakoby i z tady toho hlediska a navíc jsme vždycky byli na správné straně dějin. Ať už to bylo v první světový nebo v druhý světový, jo, což třeba moje slovenská část úplně říct nemůže, jo, ani moje finská část, kde jsem trávil drtivou většinu svého dětství, jo. Nikdy jsme světu nedělali vikingy. Nebo jo, takže co tím chci říct, konec tady národní. Řekl slušně. Hrdosti. My fakt máme plno věcí, na kterých celá objektivně můžeme být jakoby hrdí. Naši podnikatelé, teda abych to zakončil, mě teď úplně dojalo, já jsem měl přednášku pro jednu nejmenovanou, vlastně můžu pro Rohlík. A oni mě říkali, pozor, budou tam i naši zahraniční partneři a oni si trošku stěžují na imperiální českou kulturu. A já si říkal, tak to mě teda úplně dojalo, protože vždycky to bylo naopak, jo, ať už to byli Francouzi nebo Německy nebo Rakovi, a teda zejména v bankovnictví česká banka neexistuje, takže to bylo vždycky takový, jak ty Belgičani, zase tady ty belgický. No tak už s tím máme problémy taky, jo, že jakoby tou svojí část, jak se to teda jako znamená, že jako jak to vlastně vypadá.
No, taková ta jako, trošku jako ta bohemská zbrklost a taková tak improvizace, tak oni jsou na to citliví, tak buďte jako kulturně citliví, abyste jako nedominoval tou českou kulturou. Takže se to trošku vrací, jo, ten Baťa, ta schopnost díky vám skrze skvělý myšlenky jakoby vlastně konečně obsazovat a bejt ne na konci potravinového spotřebního řetězce, když to řeknu, ale, v jeho popředí. Tohle jsou třeba věci, které by prezident měl nebo prezidentka měli zohledňovat a o tomto by měli hovořit. Nemluvě o tom, že mě poslední dobou se s ním stává to, a tím bychom už opravdu mohli skončit, protože rádio volá. Se mi stalo třikrát za sebou, že mě představili v televizi nebo v rádiu. Dobrý den, tady Tomáš Sedláček, optimista. Takže už ne ekonom, ale už jsem jako... Je teda pravda, že jsem přežil už tohle je čtvrtá krize, kterou jako nějak tak se snažím přežít jako s optimistickým pohledem, i když teda ta poslední ruská mi dala teda hodně zabrat. Já jsem si fakt myslel, že bude konec světa. I jsem tak poslední dva měsíce žil. Já jsem si to spočet, že 10% pravděpodobnost, 8 až 10% pravděpodobnost, že začne nukleární válka a že svět, tak jak jej známe, skončí. Takže jsem seděl se svým tátou a díval jsem se na něj, jakože ho vidím naposledy se svýma kamarádama, večeřel jsem s nima, tak jako kdybych s nima večeřel naposledy. Nikomu jsem to neříkal. No, protože moje ekonomická úvaha byla jako jednoduchá, jo? Prostě riziko dole je téměř nulový. Když se spletu, tak jsem měl hezký dva měsíce. Jo? Ale když se nespletu, tak jako nechci umírat s tím, že jsem se nestihnul jako hezky dát pivo nebo rozloučit se svým tak, že jsem vzal syna a snoubenku a jeli jsme do restaurace do Itálie a vlastně jsem jako joby, který bych nedělal, kdyby byl konec světa do dvou měsíců, tak jsem odmítal a bylo mi vlastně hrozně hezky, jo? Takže i vám takhle si to zkuste někdy málo, kdy se člověku podaří udělat si uvěřitelný osobní Armagedon. Takže to bylo takový můj optimistický čtení konce světa. Já jsem na 1. ledna 2022 napsal Tomášovi, že kdyby jako, že bych mu to chtěla doporučit a že má můj hlas, takže... Až budu moudřejší a budu mít delší fousy, tak rád. Děkuji moc, přátelé. Děkujeme moc.